Čau přátelé, já vás zdravím. Kamarádi, já jsem musel taky upgradeovat pouliční osvětlení, to víte, krize se neptá. A já se říkám našemu malýmu, já mu říkám, hele, je tam sodík a ten žere. A on mi říkal, já do toho, on říká, hele, žádný problém, to se vymyslí. Přátelé, mám LEDkovou lampu, takže já už si můžu svítit unizono a zono imr. To znamená, že mi to stojí, jo, takže svítí jako 20 žárovka. No a podívejte se, jak to krásně osvítí zahradu. Přátelé, já jsem taky musel inovovat, inflace se neptá, když snižovali ty důchody, tak jsem to musel nějak udělat. Když se mi toho hezky, já se s váma loučím a když vidíte sami, já už jdu zase na úsporno. Čau, Luky.